Už téměř 40 let funguje na území města Hradce Králové sportovní klub OK Slavia Hradec Králové. Za mnohaletou historii prošly klubem stovky orientačních běžců. Náš klub bude mít brzy 40 let. Vznikli jsme už v roce 1984, když jsme se oddělili od tehdejšího klubu Rudá hvězda. To znamená, budeme brzy slavit výročí a za tu dobu prošlo klubem řádově stovky lidí, stovky dětí a uspořádali jsme spoustu závodů, spoustu map máme za sebou, takže evidujeme zhruba 250 aktivních členů. Členská základna se vyvíjí, trošku nám stoupá, ale v posledních letech je stabilní, takže i naším jedním z našich cílů je, abychom tu členskou základnu udrželi a postupně rozvíjeli. Orientační běh je sport, který spojuje pobyt v přírodě s fyzickou i technickou zdatností. Je ideálním sportem pro celou rodinu, protože sdružuje nejen všechny věkové kategorie, ale také různé výkonnostní skupiny. Je jen na orientačním běžci, jakou kategorii si zvolí, jakým tempem se bude na trati pohybovat a jak dlouhou dobu v lese stráví. Oblíbený je i v dětských kategoriích. Na orientáku mě baví nejvíc asi to, že jsem tady s kamarádama a že jako jsme takový to parta dobrá a že můžu jako procvičovat hlavu, když běžím. Co vlastně nejvíc tě baví na orientačním běhu? No, hodně to běhání jako s mapou a teda docela mě i baví, když se ztratím a nevím, kde jsem. A pak taky sprinty, když se běží ve městě, že to je hodně rychlý. Orientační klub Slavia Hradec Králové se snaží cílit na dětské kategorie a podporovat u nich pozitivní vztah ke sportu. Orienták je sport pro všechny věkové kategorie, všechny typy sportovců. A kdybychom se na těch 250 lidí podívali, zjistíme, že zhruba 100 dětí u nás sportuje, pak tam máme nějakých 50 dospělých a další těch 100 lidí to jsou takzvaně veteráni, ale nutno říct, že v orientáku jsou veteráni už od 35 let. To znamená, řekněme, od těch 35 do 75 máme další stovku členů. Hradecký klub se aktivně zapojuje také do organizování závodů. To, že je o závody tohoto druhu velký zájem, dokázali i desítky běžců na oblastním žebříčku, který se konal 29. října v hradeckých městských lesích. Shromaždiště orientačních běžců bylo u Byřičky zcela zaplněné. Dneska jsme tady na Byřičce, pořádáme závod takzvaného východočeského poháru, což je oblastní závod pro oblast východních Čech. Týká se to zejména Hradce Králové, Pardubic, směřujeme i na Trutnovsko, Rychnovsko. Vlastně může se sem teda přijet každý z celé republiky, ale většinou na tyhle oblastní závody se jezdí, kde to máte blízko. To znamená, ty oblastní závody jsou takhle koncipované, takže najdeme tady právě zástupce Hradce Králové, druhého oddílu z Pardubic a z těch oblastí, které jsem vyjmenovával. Hradecký klub chce i v nadcházejících letech jít naproti novým klubovým posilám a postupně rozšiřovat členskou základnu. Jak sami běžci říkají, v orientáku závodí především člověk sám se sebou a jeho největší krása spočívá v jeho provázanosti s přírodou. Při samotném závodě se pohybujete ve zdravém prostředí na čistém vzduchu a to je velký benefit tohoto sportu.